Měření fázového posunu pomocí elektronických a digitálních přístrojů. Fázový posun se měří u signálu, který má stejný kmitočet a periodický průběh. Například to může být třeba průběh napětí, nakreslím, který má harmonický průběh. Zde je průběh, harmonický průběh napětí. Označím ho průběh napětí U1. Zde budu vynášet napětí U ve voltech. Pak máme druhý průběh, který zase opět je střídavý, periodický, zase nakreslím harmonický průběh, který bude mírně posunout. A ten průběh může vypadat tímto způsobem. Zase zde vynášíme napětí U ve voltech, zde máme počátek, zde vynášíme čas T v sekundách. Čas T v sekundách. Vidíte, že ty časové průběhy, to je ten označený průběh U2. Ty časové průběhy jsou, ten časový průběh U2, napětí U2 je mírně posunut, to znamená, že při průchodu třeba nulou, tento okamžik, kdy prochází nulou, je posunut. Tak já to tady okotuju. Tady vlastně je ten posun. Já to označím jako T0. Je to časový posun, je to posunutý třeba od několik milisekund. Ten čas, ty dva průběhy může být proti sobě posunutý. Takže ten okamžik, kdy to prochází nulou, s kladnou derivací, a kdy to roste, tak ty okamžiky jsou posunutý. Samozřejmě posunutý jsou i ty vrcholy a ostatní body. Kdybychom znali omega, znali kmitočet, omega, uměli si spočítat uhlovou otáčivou rychlost, omega se spočítá 2πf, tak samozřejmě potom jsme schopni spočítat i ten úhel. Úhel φ se spočítá jako omega krát T0. Vyjde to v radiánech, když tam dosadíme vteřiny. Kdybychom to chtěli přepočítat na stupně, tak úhel φ ve stupních se spočítá jako úhel v radiánech krát 180 lomeno π. 180 stupňů lomeno π. No, vychází se z toho, že 360 stupňů je úhel 2π, takže tam je zbytečný tam dosazovat 360 a 2π, tak se to pokrátilo dvěma. Tak když chceme spočítat vlastně ten fázový posun, nebo spočítat, změřit tento posun, tak můžeme na to použít elektronický přístroj, můžeme to nějakým způsobem elektronicky změřit ten posun. Při tom měření tím přístrojem se vychází z toho, nebo ten je založen na tom, že ten vstupní signál, třeba signál U1, přivedeme do, já nakreslím zde jenom blokové schéma, takže ten vstupní signál U1 převedeme do parovacího obvodu. Parovací obvod, který převede ten harmonický průběh na obdélníkový průběh. Já to jenom takhle naznačím, takže nám to převede ten průběh na obdélník. Tady mám počátek a tady zahlasostně na časté. To samé provedeme i s tím signálem U2, který přivedeme do tvarovacího obvodu U2, tvarovací obvod. Z toho tvarovacího obvodu ten signál jde do monostabilního klopného obvodu MKO. Monostabilní klopný obvod je klopný obvod, který má jeden stabilní stav a jeden nestabilní stav a z toho nestabilního do toho nestabilního stavu se dostane nějakým signálem, v našem případě se tam dostane vlastně tou náběžnou hranou, ten monostabilní klopný obvod se spouští náběžnou hranou z toho obdélníkového průběhu a z toho nestabilního stavu se to zpátky přepne do toho stabilního automaticky po určitý době. Takže ten monostabilní klopný obvod nám generuje v podstatě úzké impulzy.
Tak já to nakreslím zpátky sem do toho, takže ten monostabilní klopný obvod nám vygeneruje krátké impulzy, takže já označím třeba impuls u jedna s dvouma čárkama, zde nám to vygeneruje impuls u jedna s dvouma čárkama a u toho druhého signálu, když to tady dokreslím, zase tady zapojím monostabilní klopný obvod, MKO. Tak ten monostabilní klopný obvod s tou náběžnou hranou, to obdelníkovou průběhu, nám vygeneruje zde impuls, krátký impuls, tady označím U2 a zde označím taky U2. Takže po tady těch vstupních obvodech, po tom tvarovacím obvodu a monostabilním klopným obvodu, my dostaneme na tom výstupu, dostaneme krátké impulzy. Takže tady máme ten výstup U1 s dvouma čárkama a zde máme výstup U2 s dvouma čárkama. Tak znovu opakuji, tyto obvody, tyto bloky mají za úkol vygenerovat krátké impulzy v okamžiku, kdy ten průběh, který my sledujeme, prochází nulou s kladnou derivací, znamená, že ten průběh roste nahoru. Takže tady nám generuje tady ty impulzy. No a pomocí těchto impulzů, tyto impulzy jsou přivedeny do dalšího klopného obvodu, do bistabilního klopného obvodu. Bistabilní klopný obvod. Bistabilní klopný obvod je obvod, který má dva stabilní stavy, a přepínat mezi těma stavy, to přepínání pomocí signálu, které jsou přivedeny na ty vstupy. Takže já když to tady nakreslím to tady dole pod to, časově nějaký průběh, takže v podstatě na tom výstupu, já to tady označím třeba UFI napětí, tak na tom výstupu ve voltech, tady máme počátek, na tom výstupu z toho bistabilního klopního obvodu dostaneme obdelníkové průběhy. Ta amplituda, ta velikost je UP. A tady to je vlastně v čase, tento čas je v podstatě čas T0. Tak znovu opakuji, ty krátké impulzy, které jsme vygenerovali z těch monostabilních klopných obvodů, nám vždycky zapnou ten bistabilní klopný obvod, dostane se to do tohoto stavu UP a z toho druhého signálu zase ten impuls nám to překlopí zpět. Kdybychom teda potom chtěli to nějakým způsobem vyhodnotit, tak pokud bychom to chtěli vyhodnotit jenom analogově, tak by nám v podstatě tady stačilo změřit to napětí ve voltech, tu stejnosměrnou složku ve voltech, když změříme, a ten úhel φ, ten fázový posun, je přímo úměrný velikosti toho napětí, který tam změříme na tom výstupu. Takže kdybychom si sem dali nějaký měřící přístroj, třeba magnetolitický systém, a tím bychom to změřili, tak když tam naměříme 0 voltů na tom výstupu, tak v podstatě vůbec se nám to tady neotevřelo, ten bistabilní klopný obvod, tady žádný obdelník nemáme, bude tam nový napětí. Když tam bude fázový posun 360 stupňů po celou periodu, tak vlastně přímo se bude rovnat to napětí u φ, který jsem označil, se bude rovnat napětí u P. Když to napětí bude poloviční, tak ten úhel bude 180 stupňů. Takže ten úhel φ je přímo uměrný tomu napětí na tom výstupu. Tady ještě označím časovou osu T v sekundách. Takže to je jedna možnost, jak to změřit, nebo na takovém principu fungují analogové nebo elektronické fázoměry. Pokud bychom to chtěli vyhodnotit nějak číslicově digitálně, tak použijeme toto schéma, který trošičku upravíme. A upravíme ho tak, že za ten tvarovací obvod od toho prvního signálu připojíme obvod s fázovým závěsem a bude to násobička kvitočtu.
Násobička kmitočtu. Násobička kmitočtu. Tady přijádně frekvenci F. To, z té násobičky kmitočtu, který je fázově zavěšen na ten obvod mezi tvarovací obvod a mezi monostabilní klopní obvod toho prvního kanálu, máme na výstupu nějaký kmitoče FG, impulzy FG. Ten výstup z té násobičky zapojíme do hradla. To bude hradlo. A to hradlo budeme ovládat výstupem z toho vystabilního klopního obvodu. Takže to hradlo bude otevřený jenom po dobu, kdy vlastně máme tady ten obdelník, kdy ten vystabilní klopní obvod je překlopen do toho druhého stavu. No a když ty impulzy budeme počítat z toho hradla, když to dáme do nějakého čítače, čítač, tak ten úhel phi fáze posun bude přímo úměrný počtu těch impulzů, který nám načte ten čítač. Pak to samozřejmě můžeme nějakým zobrazovačem, to můžeme někde zobrazit. Takže pokud bychom ten původní kmitočet F vynásobili 360, tak přímo vlastně počet impulzů, který nám napočítá to hradlo, tak když těch impulzů bude 360, tak tam bude fázový posun 360 stupňů. Přímo ten počet těch impulzů bude odpovídat počtu stupňů. Jeden impuls je jeden stupeň. Když tam bude 90 impulzů napočítaných, bude tam fázový posun 90 stupňů. Kdybychom tu násobičku udělali ještě o 10x vyšší, znamená, že by tam bylo 3600x násobení, tak potom by vlastně jeden impuls odpovídal desetině stupně. Takže to je případ nějakého digitálního fázoměru. Ten digitální fázoměr může mít určité chyby. Příčinou těch chyb jsou především dynamické vlastnosti těch tvarovacích obvodech. Dynamické vlastnosti těch komparátorů ve tvarovacích obvodech. A ty chyby tam vznikají především rozdílným zpožděním při tom překlápění těch obvodů. Rozdílná zpoždění. Překlopení. A ty rozdílná překlopení vznikají především tehdy, když máme různé úrovně signálů v těch jednotlivých kanálech. A vzniká to především tam, kde, nebo to vzniká to tehdy, když samozřejmě ty průběhy jsou prostě rychlejší, takže ty chyby, které zde můžou vznikat, které už můžou být nějakým způsobem významné, budou u kmitočtů, které jsou nad řádově stovky kHz. Tam už můžeme samozřejmě mít nějaké prostě chyby, které jsou, jak říkám, způsobeny tím rozdílným překlápěním těch obvodů. Tady bych ještě se vrátil k dvou věcem. A to jednak to, že tady jsem naznačil měření. Máme dva signály, které jsou napěťové, ty signály, a my samozřejmě můžeme měřit taky fázový posun mezi napětím a proudem. A pokud měříme fázový posun mezi napětím a proudem, například když chceme spočítat účinník, tak samozřejmě potom ten proud musíme převést na napětí pomocí nějaké proudové sondy. Jo? Takže potom to napětí, třeba to U2, by bylo přímo úměrné proudu I, kdyby jsme tam sledovali fázový posun. Ještě bych tady naznačil jednu metodu, jak se dá určit fázový posun. Je to jenom naznačím, jenom vysvětlím ten základní princip, jak ta metoda funguje. Je to vzorkovací metoda. Vzorkovací
metoda. Pokud ty signály, které, kde chceme zjistit fázový posun, máme nějakým způsobem vzorkovány, já to tady nakreslím, když tady si nakreslím časovou osu, zase časový průběh, jo, tady máme napětí U, a máme dva průběhy, průběh U1, který máme navzorkován, a zajímá nás především ty vzorky kolem toho průchodu, kolem průchodu nulou, to je průběh U1, tady je průběh U2, tak zde vlastně, když my přesně víme tady ty naměřené hodnoty, máme ty průběhy obzorkovány, to ještě označím, že to je průběh U2, tak my jsme schopní třeba nějakou, my jsme tady měli jenom dva vzorky, který je první kladný a první záporný a první kladný, tak nějakou lineární interpolací, nebo případně, když těch vzorků vezmeme víc, pak je to přesnější, nějakou přímkovou regresí, si najdeme přesně ten bod, kdy ten průběh prochází nulou. Označím tedy ten čas, si označím T1. To samé provedeme u toho druhého průběhu, tento čas, znamená, že přesně najdeme to místo, kde to prochází nulou, tímto zpřesníme T2. A zde ještě potřebujeme vědět dílku periody, aby jsme byli schopni určit ten fázový posun, tak zde se zase učíme přesně ten průběh T3. No a pokud známe přesně tady ty časy a máme to přesně spočítaný, znamená, že přesně víme těch okamžicích, kdy to prochází nulou, jo, tak když přesně máme definovaný ten bod, mnohem přesněji než pomocí těch tvarovacích obvodů a těch monostabilních kopných obvodů, kde může docházet nějakému zpoždění, když to tady matematicky přesně spočítáme, pak můžeme prohlásit, že ten fázový posun phi se spočítá jako 2π krát rozdíl T2 minus T1 lomeno délka periody T3 minus T1. Co to je to T2 minus T1? T2 minus T1 je ten časový posun těch dvou signálů. Je to tady ten časový posun T0. To je ten čas T0. Takže to se rovná 2π krát T0. To je časový posun lomeno perioda T. Samozřejmě, když jsem tady dosadil 2π, vyjde to v radiánech. Tato metoda, vzorkovací metoda, dává lepší výsledky v okamžiku, kdy ten signál je nějakým způsobem zarušen, je tam nějaký šum a obtížně se stanovuje ten vlastně, nebo se obtížně se definuje ten bod, kdy ten průběh prochází nulou. Jak přesně tady ta vzorkovací metoda se používá, jak se to vyhodnocuje, to už je mimo rozsah této přednášky, a bude to třeba předmětem nějaké další přednášky, pokud na to vyjde čas. Děkuji za pozornost.